Dobrý den. Dnes ve studiu Security magazínu vítám bývalého poslance a současného prezidenta Národní stálé konference o bezpečnosti, pana Martina Lanka. Martine, dobrý den, vítejte. Dobrý den. Ministerstvo obrany řeší v tomto roce velmi závažné problémy, které souvisí s násobným zvýšením cen některých zakázek. Jak jsme to mohli sledovat u pasivních radiolokátorů třeba. Nyní vlastně přibývá problém i s modernizací sovětských tanků T-72. Tak mě by zajímalo na úvod, kde se vyrojilo tolik problémů. Tak podle mě to souvisí s tím, že ministerstvo obrany má dlouhodobé problémy se zvládáním armádních nákupů. Často jsou to personální selhání a ministr Metnar v tom už přijal několik opatření. Problém ale je, že tato neschopnost, řekněme, vede k tomu, že se nevyčerpají peníze, které jsou pro obranu určené. A tím pádem se pak každý rok vlastně z rozpočtu obrany vrací prostředky zbytečně. Ministerstvo to řeší vyplácením záloh dopředu, ale přece jenom to má svoje meze. Letos by se mělo vyčerpat poměrně velké množství prostředků na nákup BVPček a jestli se to uskuteční, to je velmi diplomaticky řečeno poněkud s otazníky. A pokud se to nepovede, tak co budeme dělat potom? A jak z toho vidíte cestu ven a jak nákupy znovu nastartovat? Tak vždycky je nejlepší koncepční řešení a to v tomto případě znamená úprava zákona. Ale tam se obávám, že ministerstvo trošku ujel vlak a my potřebujeme tu situaci řešit ideálně hned. Nicméně vzal bych si inspiraci možná ze dvou největších zakázek, které se dotáhly na konci loňského roku, což jsou radary MADR a víceúčelové vrtulníky. A ty se dělaly formou G2G, tedy nákup vláda-vláda. Ono to má výhodu v tom, že to může být poměrně rychlé, dobře se do toho promítají naše národní zájmy a i budují partnerské vztahy. Navíc se dá takhle nakupovat ve vícero zemích, například ideálně v rámci V4. A pak se samozřejmě dají získat i lepší ceny. Zejména největší tendry, které nás teď čekají, tak to jsou BVP, tanky a stíhačky, tak ty bych tímto způsobem určitě vybíral. S výdaji na obranu souvisí i to, že my máme závazek dávat 2% HDP na obranu v roce 2024. A nevím, jestli jste zaznamenal, ale minulý týden se do sebe pustili vlastně dva ministři Babišovy vlády. Ministr obrany pan Metnar a ministr vnitra pan Hamáček. A ministr Metnar se opřel právě do Hamáčka, když mu vyčetl to, že jde za politickým ziskem na místo právě nebo na úkor bezpečnosti. Tak jak tuto přestřelku vnímáte vy? A tak já na to poukazuji už další dobu, že ta všeobecná politická vůle vydávat prostředky na zajištění obrany a bezpečnosti bude pravděpodobně klesat společně se zpomalováním hospodářského růstu a tím, jak bude ubývat peněz ve státním rozpočtu. Vždycky logicky jsou jiné priority v takových okamžicích. Já jsem samozřejmě na straně nesnižování výdajů na obranu, ale tím spíše je potřeba, aby armádní zakázky fungovaly a peníze se čerpaly. Takže je třeba nakoupit dříve, než obrana o své peníze přijde? Přesně tak. Já jsem slyšel poměrně zajímavý návrh, a to udělat jeden velký společný nákup na BVP a tanky formou právě G2G. Vyřešila by se tím vlastně celá těžká pozemní technika, která je dneska v hrozném stavu. A je fakt, že i vojáci se za to v podstatě stydí. A díky velikosti té objednávky bychom si mohli vyjednat lepší cenu. A jsou tam synergie v logistice a zásobování. Platby za nákup bychom mohli rozložit na víc let a díky tomu měli zafixované výdaje a nehrozilo by, že armáda o ty peníze přijde. A mohli bychom také vyjednat i co největší zapojení českého průmyslu a to bychom možná i měli. A konečně bychom se vlastně dostali z té, řekněme, křeče, které dneska armádní tendry svazují. V rámci pozemní techniky do hry vstupuje i modernizace starých sovětských tanků T-72, u kterých se řeší také možný nárůst ceny. Tak mě by zajímalo, Martine, jestli je pro tyto stroje ještě v naší armádě místo. Jestli mám být upřímný, tak podle mě modernizace starých sovětských T-72 už nedává asi příliš smysl. Ono, už tenkrát s jejich první modernizací v 90. letech byly docela problémy a ani teď tomu moc nevěřím. Hlavně v případě, že by se ta cena vlastně zdvojnásobila, jak bylo avizováno. Ono je potřeba si uvědomit, že bychom si tu vlastně vyvíjeli několik málo naprostých unikátů, které nikde ve světě takto nejsou. A za pár let se začnou porouchávat a nebude už vlastně nikdo, kdo by je dokázal opravit, tak jako teď. My bychom asi spíš měli využít toho synergického efektu, že naše technika bude kompatibilní s ostatními státy NATO.
U strojů vyráběných ve velkých sériích je přece jenom mnohem větší jistota, že se bude investovat do jejich dalšího vývoje, že nebude problém s náhradními díly. A já si myslím, že za tu cenu bychom si už koupili pár tanků úplně nových. Tak Martine, děkuji moc krát za rozhovor a budu se těšit u tohoto nebo u nějakého jiného tématu zase na viděnou. Já vám děkuji za pozvání a snad bude i další téma, na kterém se potkáme. A s vámi se budu těšit u dalšího tématu někdy na viděnou.